Novou městskou knihovnu v Jirkově najdete ve Vinařické ulici. Vstupní bránu vily střeží dvě sochy šelem, lva a lvice, což není ani zdaleka náhoda. Okolní pozemky patřící k vile totiž ve 20. a 30. letech minulého století sloužily jako zimoviště zvířat světoznámého cirkusu Kludský. Vila dodnes nese jméno zakladatele cirkusu Karla Kludského, který ji koupil v roce 1920. V 50. a části 60. let Kludského vila sloužila vojákům. Od roku 1968 do roku 1985 sídlila ve vile zvláštní škola. V poslední době se potom ve vile vystřídali například junáci nebo křesťanská společenství. Po delším období, kdy budova neměla využití, dnes Kludského vila slouží lidem znovu jako městská knihovna. Realizaci projektu na přestavbu vily podpořila Evropská unie prostřednictvím regionálního operačního programu Severozápad. Projekt je přínosem pro obec v tom smyslu, že knihovna dostala důstojné prostory a zrekonstruovala se vlastně nevyužívaná budova, kterou můžou využívat i obyvatelé města, včetně její zahrady, kterou využívají hodně rodiny s dětmi. Těch impulzů bylo několik. Jednak vlastně nevyhovující stávající prostory knihovny, potom nevyužitá budova, včetně její zahrady, celkem blízko centra města a v neposlední řadě a ve velké míře hlavně šance realizovat projekt za vysokého přispění Evropské unie. Celkové náklady projektu tvořily 40 153 000, podíl města 8 900 000 a podíl Evropské unie 31 240 000. Město vlastně zrealizovalo nádherný projekt za opravdu nízkou částku z vlastního rozpočtu. Citlivě zrekonstruované interiéry Kludského vily teď nabízejí návštěvníkům knihovny odpovídající prostory knihovny 21. století. Kromě toho nabízí knihovna také exkurzi do historie rodiny Kludských a českých cirkusů. Najdete zde také bystu Karla Kludského. Na zdech potom visí tematické plakáty. Knihovna je také přístupná pro handicapované a vybavená pomůckami pro nevidomé a slabozraké. Zásadní změnou potom prošel park, patřící k vile. Zdobí ho altány ve tvaru cirkusových šapitó a několik dětských hřišť s cirkusovými prvky. Líbí se nám areál, líbí se nám hřiště, děti jsou nadšený z dětského oddělení. Já sem chodím strašně ráda pro knížky, že paní Eva mi i dobře poradí a pak sem chodím i s vnučkou na hřiště. Hrozně jsem tady spokojená, paní knihovnice je velice ochotná, velice milá a hodná, takže jako ráda sem chodím a často. Projekt byl velmi pozitivně přijat obyvateli města, protože vlastně získali opravdu zázemí hlavně v té zahradě, kam chodí děti s rodiči a i samotné děti nebo mateřské školky, to tady často navštěvují. A pak vlastně i ty prostory knihovny tvoří zázemí pro různé besedy, určitý kurzy, je to tady krásný prostředí pro knihovnu.